Přátelé, všechny hodiny ve střední Evropě ukazují 21. hodinu, to znamená, že příjemný dobrý večer tady v Přerově vám všem přeje jednak kapela Pirillo, jednak moje maličkost Petr Šiška, protože dnes večer jsme tady především od toho, abychom oslavili společně jeden obrovský, veliký svátek. Možná vy, kteří jste přišli záměrně, nebo dá se říct třeba i úplně náhodou do tohohle skvělého kulturáku, víte nebo nevíte, že Pirillo dnes oslavuje 10 let a 1000 tancovačků. To si zaslouží obrovský potlesk. Pojďme na to. Já musím hned na úvod prozradit, že zatímco kluci se budou pomaličku ladit a chystat, dnes večer nás čeká jednak velký svátek a jednak velká vzpomínková akce na květen roku 1983, kdy tahle ta parta z Přerova se dala dohromady a udělala moc a moc dobře. Za 11 let svého působení zažila spoustu krásných mejdanů, spoustu skvělých flámů a spoustu super koncertů. No a to, že dnes večer tady můžeme být všichni společně, je zásluha nejenom této skvělé kapely, ale taky především řady sponzorů, kteří dali nějakou tu korunku na dnešní večer. Takže my se teď domluvíme společně na jedné věci. Já poděkuju za vás sponzorům dnešního večera a vy jim, co možná nejvíc, zatleskáte. Ano, hlavním sponzorem dnešního večera je firma Twilight Pro, jak říkáme my Angličani, což je firma, která je autorizovaným dealerem firmy Dealer Martin a zabývá se prodejem a servisem profesionální světelní techniky. Z dalších zajímavých sponzorů bych jmenoval cukrárnu Sun, kde si můžete zajít na skvělý zákusky, dále HB Klub, což je skvělý denní bar, BAE Elektroprodej, Shower & Shower, to je taky jedna zajímavá firma, která přispěla nějakou korunkou na dnešní akci. Nesmím zapomenout na agenturu Family, dále na velkou obchod Saga z Bystřice pod Hostýnem, prodejnu, kde si můžete koupit skvělou kytaru, prodejnu IFM Melodia. No a pokud se dnes večer naperete totálně do němoty, nezapomeňte vytočit číslo 202 424, což je číslo Profi Taxi, kteří vás spokojeně a spolehlivě odvezou domů. No a zítra ráno si nezapomeňte koupit nové Přerovsko, protože tam se dočtete o tom, jak to dnes tady v komuně vypadalo. Když se vrátíme do roku 1983, kdy nejlepší rytmika na světě, nejlepší rytmika z Přerovska, čili bubeník Mirek Smolka, baskytarista Dan Klesil, dali dohromady tuhletu skvělou kapelu společně s kytaristou a kapelníkem téhleté party, panem Jardou Macíčkem a dalším skvělým kytaristou Ivanem Němečkem. Nemohlo to dopadnout jinak, než k mikrofonu přistoupil Pavel Novák mladší a heavy metal na Přerovsku měl zelenou. Nářez, metalová smrštita, nářez, tvoje tělo dostává. Do faní metalu ten člověk je náš a sadlo předsudky dokolí. S rukama nad hlavou pozbudit nás, jít si pro nářez, co nemolí. Koncert začíná, všeru teď, postav pět, marný svůj souboj svádí, kdo z vás ví, jak to zní, když těžký spodek sálem zadumí, stane se otrokem, za námi vždy se vrátí, nářez, metalová smrštika, nářez,
člověk je náš a sám mu předsudky dovolí. S rukama nad hlavou pospudit nás, jít si pro nás je co nebolí. Začal jenom tak, Petr mi pěkně vypnul mikrofon, já jsem nevěděl, jak to mám zapnout, protože takový nemám, na něj nemám. No, teď si dáme jednu věc, která je o našem jednom členovi z kapely, teda byla o jednom členovi z kapely, teď je o více členů z kapely. A je to o tom, jak se někdo snaží vyspravit účes tím nejhorším a nejsložitějším, a to je Trbala! Prohlíží si hlavu svou, ten účes není, jak má být. Myslí si, že to spraví Trvalo, děvčata se začnou o něj být. Si koupí pěkně tu záru, za ty pony tričko fajn on chtěl. Skončí s časem, už jít lovík nezdarů. S problémy, které on předtím měl, začíná pak být Trvalou. Tím chvíláka
nerovné vlasy má teď zapatý. I do dívek rázem se z něj stáhat, jenom aby záhy nebyl plešatý. Nebo my všichni. Trvalou prý silnou namíchal. Trvalá, no a další stará věc, starší kousek, starší vlák, nebo je tak rychlej, protože nářez, ne, ten už tady byl, dáme si jednu takovou klidňánko, ambice, hej! Když myslíš, že máš na všechno čas, život ztrácíš čekáním. Tenhle pocit asi má každý z nás, proto musíš zdát a za náhodou jít. Tvůj život tak rychle utíká. Už je to tak, pak zase začne doba hledání. To, co chceš tak mít, to se přece musí zdát. Tvůj život tak rychle utíká. Šance se jednou rozkýtá. Když na ty starší večer nedám, tak zkoušej trochu svýho, čeho se bám. A při ty předsudky nech zavezli sám, musíš mít originál, popis měl znát, tak čeho se vážení, kdy stává, tenhle čas odejít, a z toho jí nebolí hlava. Yeah!
Takže díky, aspoň to málo díky tady vpředu, no. Možná se někteří z vás přidáte v zápětí, protože teď jsem přišel, který Pirlo vůbec zakládal, takže ta sestava, co byla teď tady, není původní, ale že jsem člověk, který s náma zkoušel a zkoušeli jsme rok, kde jsme měli vystupovat, zkoušel, pak si dvakrát zahrál, vyšel na vojnu, pak se všechno změnilo, že vojna, no. No a ty je zabít si mi, Robert Špon! Víš, jak ti tleskají? Hezky! A s ním přidáme písničku, která se jmenuje Koupí vrah, starý nákladňák! Jenom ti pamětníci můžou pamatovat jednu věc o jedné holce, která nevěděla, že stane cukráskou. Lína Eva! Zase jsme vykázy, Ema Masová.
je ven. A moc mě ráda nemám, a vyhání mě ven. Je v mě těle, mít co zdravý vzduch. A k tomu slouží spele, je zduce podraždu. Takže díky, to byla Lina Ema. Trošku zkrácená, to nám vůbec nevadí, no teď si dáme první pomalou písničku, protože v té době se nehrály jenom rychlé věci, samozřejmě pomalé věci. No a my si zavoláme si ještě jednoho, který se napomároval tady v kabině, tady v té šatně. Lumír Špon, náš host další. A zároveň si s náma věc, která se jmenuje Zkus slevit ze svých nároků, takže dobře poslouchejte, děvčata. Stojí, pohá jedna, jsem za.
lásko, tě mížo, lásko, jsi stále taková. Taříčky, to byla jedna pomláno a hned v zápěti druhá. Vy jste neusnuli, tak potom bude rychlá, nebojte se. A ta pomalá, to je hlavně pro holky, protože oni to nemají rádi. A ta se jmenuje Tyho, teda, pardon, to jsme se domluvili, že ne. Ty to v sobě máš. Já nemám už zájem, jak říct ti to mám. Jsi procházka rájem, tak nechodíš k nám. Nechci být ve tvých sbírkách, nechci být exponát. Nechci tě na tvých koukách provázet jako pes. Ty to v sobě máš, pes. Ty se obájíš svojí krásou a nic neumíš dát. Dále světla však jednou zhasnou, nevíš, co bude dál. Já to vím, někde v oblací hlavu ztrácíš. Já to vím, proto říkám už nechoď k nám. Víka předchází dva, a tak, co se mě týká, víc už tě nechci znát. Nechci být ve tvým sbírkách, nechci být exponát. Nechci tě na tvých koukách, pro vás jenom tak. Ty ho v sobě máš ve všem prvním. A nic neumíš dát. Dále světla však jednou zhasnou, nevíš, co bude dát. Já to vím, někde v oblací hlavu ztrácíš. Já to vím, proto říkám už nechoď k nám. Ty se obájíš svojí krásou,
a nic neumíš dát. Tahle světla však jednou zhasnou a nevíš, co bude dát. Já to vím, někde v oblacích hlavu ztrácíš. Já to vím, proto říkám už nechoď k nám. Takže díky aspoň předek, že nám tleská, no. Vy nám tady zpívte. Orio! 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 A nic? Matiček, mikrofonu. Orio! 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 Neumí to nic, pojedeme dál. No a ta další věc je trošku... My jsme vždycky psali texty o těch, ne my, většinou tady vedle mě kolegáček, protože s tím má zkušenosti. To byly drogy ne moc, chlast, ženský, takový ty různé věci. Pak jeden text napsal člověk, který byl vyzrálej, trošku starší než my, a ten byl o drogách, no, už o tom asi něco věděl, no, nevím, musím se ho zeptat, mám ho blízko. A ta věc se jmenuje Ráj! Před luxusní bar dílem vádru frajer do boxingu z čar. Co znám, co nabídnout, zaručeně prýma zboží. Holky přímo na telefon, taky ráj. Co se vykne přímo nožil, za valuty dostane, co chceš. Všetky se hýbou, zdár mě naplní. Dám si rovu sata, pak žije si bos a pasrán moc vidí. Jen aj druhej matka. Má na novej bohuná, karta neživá. Zivých očí je bolest a pláč, přísun já je skončil, už nebylo zač. Zdá se, že vos od přítele ztratil zájem, má už další oběti svým pochodu, se stovaj za brány ráje, možná někdy taky trochu dál. Za drahé drink utrácí. Všetky se hýbou, zdár mě naplní. Pokud míní důžek, těmý zraj se peklo proměnil. A ten, co za to může,
zápasí. Za lůžko bolesí. Díky, díky moc, no a teď se dostaneme k té věci, kterou všichni jistě znáte. To bylo o jednom člověku, který taky když si hrál, napřinosil takový dlouhý vlasy, tak pak se ho nechal ustříhnout, tak trošku z boku, ze předu a finku. No, co jsi to říkal? Ano, Patka! Se líně šine, do čela pandu spadnutou má. Na očích tmavé, italské brýle, duchu se blízká laciný král. Pak dlouho stojí, celý lohou, zrakem se zkoumá, tak to má rád. Ještě si zkusí, grimasu novou, dnes je to dobrý, dnes bude král. Jen se teď předívej, jak tu mi hodit hlavou, a jak má pěkný výraz, a kusí kole bavou. Je to Patka! Je to Patka! Pojďte! Je to Patka! Když si tak sejdou, pustou skolou, ručně se baví, spíjí se těm, co nemají zrovna kravatu novou a na kalhotách červený len. Má to láček, tyhle lidi, radši než mámo, mají svůj strach. A bez okolků, co to jí slíbí, za to, co míří, jen se dobře dívej, jak umí hodit hlavou, a jak má pěkný výraz, a pusí kole hlavou. Je to Patka, je to Patka, je to Patka, je to Patka. Jak umí hodit hlavou, a jak má pěkný výraz, a půjčí kole bavou. Pojďte všichni! Je to Patka! Je to Patka! Je to Patka! A to byla ta stará formace, no a ta nejstarší formace, která se s vámi rozloučí za chviličku. Poslední věc, o čem bych to tak asi mohlo být. Měl jsem tady na Bondě takový krásný, odporný, krásný a přitom odporný zvířátko, který lítá jenom v noci. Tak jak my jsme lítali jenom v noci. Ano, přesně tak.
Netopír! No a teď pozveme zase Peťu, aby nám něco řekl. Díky, ahoj! Tak jsou přátelé, bavíte se dobře? Já doufám, že ano, ono ostatně s tímhle tím skvělým zpěvákem a starou sestavou Pirela to opravdu stálo za to. Jenomže, co se stalo? Přišla doba, kdy baskytarista týhletý skvělý kapely Dan Klesnil zjistil, že cukrářský výrobky vynášejí daleko víc, jak celá tahle ta muzika. No což, odešel na podnikatelskou dráhu, kamaráde. Pavel! Výborně, jsi skvělý zpěvák, kamaráde, slez dolů nebo tě skopnu. No a tohle skvělýho basistu vystřídal další výborný člověk, který mu v kapele naše malá romská iniciativa říká Cigán.
Ono, když se podíváte tamhle, vidíte zezadu, je to Libor Trucálek. Bezvaný, takhle nějak by to mělo vypadat ve Wembley, nebo třeba v Přerově na skvělým koncertě. A když se k této skvělé sestavě přidá ještě výborný klávesák, já poprosím světla, aby nám zasvítili, tenhle ten sympatický mladý člověk se jmenuje Libor Čvon. Libor Čvon, neslyším vás, pojďme, výborně. Tak tahle ta parta zažila v období, kdy ospěváky byla na úze, protože Pavel Novák mladší se vydal na solovou dráhu společně s Danou Vrchovskou. Byla to skvělá doba, ale Pirlo muselo fungovat dál, přátelé. Naštěstí pro vás, naštěstí pro nás, tady byla holka pro všechny nebo chlap pro všechny, říkejme mu jak chceme. Tady tenhle ten chlapík, který se jmenuje Jarda Matříček. Máte ho rádi v Přerově, ano, výborně. Ono to není jenom skvělý kytarový mák, on je to dokonce i výborný kytarista, výborný klávesák, výborný zpěvák, výborný kapelník, jak říkají všichni členové kapely, protože to je člověk, který vyplácí výplaty v Pirilu. Takže já vás teď poprosím, abyste všichni pouřivým potleskem přivítali Jardu Matříčka. Výborný! A Jarda vám za odměnu zaspívá nějaký pecky z doby, kdy Pirilo a Jarda Matříček byli na Přerovsku number one. Pojďme na to, Pirilo a Jarda Matříček! Dneska minus, zítra plus. Holky ze snack baru nemají vůbec páru. Kolik zásných lidí jejich oči vidí. Srkají si kolu, pomlouvají školu. Barva jejich líček sluší heslům striček. Všude páru ke své věrné Pepsi, roupou samé keksy, platí s elegancí. Vím, že nemám šanci, jen že samá voda, je to věčná škoda. Dvakrát to nevědnou let, pojďme, nevidí vás naposled. Dvakrát to nevědnou džus, dneska minus, zítra plus. Dvakrát to nevědnou. Dneska minus, zítra plus. Dvakrát to nevědnou let. Nevidím vás naposled. Dvakrát to nevědnou džus. Dneska minus, zítra plus. Tak to byla věc, která se jmenovala Holky ze Snack Baru.
Teď si dáme pomalou písničku, kterou napsal bubeník, který se tady dneska prezentoval, Robert Čpon. Otextoval Jarda Vikren, jmenuje se Iceborn Max. Takže to byla Iceborn Max, kde je Péťa Šiška. Oho. Oho. Péťo, Péťo, Péťo. Péťo, všechno je v pořádku. Přátelé, právě jsem se vrátil z Pražského hradu a můžu vám sdělit jednu příjemnou věc. Všechno je v absolutním pořádku, vy se bavíte skvěle. Kapela Pirillo nám hraje nejenom k poslechu, ale k tanci. Jak jsem si před chvilkou všiml, když Jarda tady zpíval, tak to bylo opravdu tělíčko na tělíčko, prsíčko na prsíčko, zkrátka orgán na orgán. Tak, jak to má na správný tancovačce na Přerovsku vypadat. Ale co pro vás teďka mám? Ono přišel rok 1990 v kariéře téhletý skvělý kapely a dopředu k mikrofonu se postavila
rocková babička, zpěvačka, kterou já považuji za number one na světě, za zpěvačku, kterou já osobně moc a moc miluju, zpěvačka Věrka Špinarová. Takže bych vás teď poprosil, ať to vypadá jako ve Wembley, když rock and roll byl král Věrka Špinarová. Thank you.
taky, au! Mě se na lásku neptej. A pomaličku přichází rok 1992. V tom roce totiž k týhletí skvělý přerovský kapele přišel rockovej blázen, který se jmenuje Radek Zapletálek. A bouřivej potlesk vás všech tady v sále v komuně patří právě tomuhle skvělýmu zpěvákovi. Přátelé, Radek je mezi náma a je tady od toho, aby vás všechny dnes večer pobavil. Pirilo! A Radek Zapletálek! Thank you.
jen se na mě klidně vydobáděj, do rozpaku se neuváděj. Jsi nespoutaná a to mi svědčí, vyhneme se s námi trapným řečí. Lampa svítí, někdo zvrací, to se kámoš z hajzlu vrací. Soused bouchá, sice se mě kvěje, závisí se jeho mozek přeje. Dej se do mě, se modro kvůj, nenech mě takhle vidno, tak nebuď blázen. Jen se neboj, není to žít, ústy ty všechno slyš, rychle lehni na zem. No tak nebuď blázen, mě to přece nevadí. No tak nebuď blázen, kdybyčky se odstraní. Už si někoho mi připomíná, jej jméno si už nevzpomínám. Byla starší, ale na tebe krátká, už to mám, byla to tvoje matka. Nej se neboj, není to říct, ty prostě si rychle lehni na zem. Nej se neboj, není to říct, už si všechno spíš rychle lehni na zem.
Takže ahoj, ahoj, ďáblové a satani, kteří se dneska přišli na
tisící kšeft skupiny Tyrilo. Takže já jsem tady dneska hostem. Děkuju všem, kteří se o to postarali. První dvě skladby zněly Nebuď blázen a písnička Hráč. No a ta další, co myslíte, která bude? Která bude? To jsem já! Je to boj, chci vypít, že krvovej chlást. Já to jsou, můžeme starou slovíkou. Tak ty tu máš si svoji velkou odvízkou. To jsem já, co všechno snáší. Na mě dám, ty se nebojí. Ten se můžu nezavráší. A když ne, tak šampaň o to odjistí. Yeah. To jsem já, co všechno snáší. Velké rány se nebojím. Pokud se můžem nezapráží. Oh, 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 oh. No, takže to byla skladba Zázem, to jsem já, no a někdy v červnu, nebo v červenci to bylo, nevím, který měsíc to bylo, jsem navštívil v Bratislavě jednoho super zpěváka a super kapelu Davida Coverdalea a skupinu Whitesnake, no a jsem si říkal, že dnes bych mohl zkusit to, co kdysi David Coverdale, Soldier of Fortune. Vy to znáte jistě pod názvem Šípková ruženka. Šípková
I have often told you stories about me. I need your love and drifter, waiting for a day. But I take a hide and seek some smell you'd say. Come then, will you love me? And I would sure stay. But I feel coming on there. I'm a sunset, I have sung everywhere but this time. Like a song, I know we will go it out. Yes, I love is a fortune of fortune.1992, kdy Radek Zapletálek zpíval s kapelou Pirillo o týhletý skvělý bombastický věcí od kapely Whitesnake, David Coverdale. No ale než se dostaneme k absolutnímu vrcholu dnešního tohle skvělého koncertu kapely Pirillo, zase si na chvilku zahrajeme na televizní stanici MTV a já vám ještě jednou připomenu, ty, kteří dali nejvíc korun nebo penízku, dejme tomu na tuhletu skvělou akci. Takže já budu představovat a vy budete pokud možno co nejvíc tleskat, abychom sponzorům dnešní akce co možná nejvíc poděkovali. Hlavním sponzorem dnešního večera, dnešního slavnostního večera kapely Pirillo, je firma Twilight Pro, čili prodej a obsluha krásných světelných efektů, který můžete během dnešního večera tady vidět. Potlesk pro ně, pojďme! Ono samozřejmě tahleta firma by na všechno sama nestačila, takže mezi další sponzory patří skvělá přerovská cukrárna firma Saon. Pojďme, výborně! Kdyby vám náhodou nechutnali zákusky, můžete zajít do skvělého denního baru HB Klub, i ten je sponzorem dnešního večera. No vidím, že vám ten potles dělá dost problémy, takže jsem zvědavý, jak se vyjádříte u firmy PIE Elektroprodej! Výborně, šetřete síly, protože firem, které se podílejí na dnešní večeru, je stále dost a dost. Třeba takový velkoobchod Saga z Bystřice pod Hostýnem!
Tak, tak, je třeba děkovat potleskem i pokřikem všem těm, kteří dali nějaký ty korunky na dnešní večer. K těm dalším firmám patří Profitaxi, Přerov, Nové Přerovsko, IF Meloria a spousta, spousta dalších, jako třeba Šover a Šover. Ale pojďme pomaličku k vrcholu dnešního večera. Hned na úvod jste si mohli všimnout, že se tady vyměnila zase trošku sestava a dostali jsme se do absolutní současnosti. Tu současnost bychom měli zahájit jedním skvělým popěvkem. Když se kouknu na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám skvěle zle, prostě chlap, tak jako Aleš, kratochvíla pila! Buď prašná cestičko, dobrý junák, teď tebou jde, chce poznat svět maličko. Před naší, za naší, postala, ať je za naší, hej! To byla píseň, kterou důvěrně znáte z let 70. Teda, kdy vznikla v 70. letech v Sovětském svazu jako součást nádherné pohádky, která se nám promítala každoročně na Vánoce, která se jmenovala Mrazík. No a teď už snad budou konec technickým problémům a dáme si vlastní věc, kterou napsal Libor někdy v létě v roku 93 a jmenuje se Solidní starší páně! Tu podzim do baloku, na lovci razy do noci, na prsní kapsy plný lovu, a ve nerecklech nemoci. Každej si myslí, jak je skvělej, jak každej ví, že na to má. Jen si republiku dělej, ty záda končej půlkama. Yeah.
solidní, starší páni, máte ručičky do plešových. To byli solidní starší páni, píseň o lidech, které možná trošku znáte ze svého okolí, napsali Libor někdy loni. No a teď si dáme jednu pomalou záležitost, která je zřejmě nejoblíbenější, aspoň mojí nejoblíbenější věci z repertoáru, který hrajem. Je to taková prosba, která míří snad někam nahoru a teda bude zpívána v angličtině, jestli vám to nebude vadit. Jmenuje se Come to me love, what love can be, čím láska může být.
That's all I want. It seems to be with me. Jo, tak to byla pomalá píseň, která se jmenuje Come to Mila. No dáme si, úplně poslední píseň, která dnes večer zazní, aspoň v té, v rámci toho koncertu, který tu dneska probíhá. Takže ta pomalá věc, nebude to smysl, ale dáme si něco, píseň, která pochází z přerovského okresu, kterou napsal Pavel Novák. No a proto si myslím, že pokud to někde je, Pavel Novák starší a chtěl by nebo mohl by přijít na pódium, bylo by to super, protože zazní jeho píseň, jeho hit z let 70. který se jmenuje Holka pihovatá! Mám jich pro svůj den, rysi zase pro svou noc, ráno jsem okouzlen, mě poznávám tu moc. Té dny pro mě jsou dům bare pláta zbrojou. Té dny září tmou jako věci nad hlavou. Hledám, stále hledám, vím, už po desáté, proč já blázen počasím. Proč si mě nevšímá, proč musím o ní jen snít? Proč si mě nevšímá, jenom to snad smím mít, jo! Jen snít, proč se mě nevšímá, nemám to snad svým jim. A pojďme! Takže tohle je pravděpodobný závěr celého koncertu. Takže komu z vás se ten koncert líbil, může se těšit na další, který bude snad za pět, možná za míň, možná za víc let. Nicméně doufám, že bude aspoň tak dobrý, jak byl tento. Já bych chtěl poděkovat všem těm, co tady dneska byli na tom pódiu, protože vytvořili super atmosféru, jak tady na pódiu, tak mezi váma doufám. Takže mějte se hezky zatím, na chvilku, čau. No teď jak vás poslouchám, tak tohle to je nějaký loučení. To snad není pravda, pro boha. Teď vám dnes večer hrála kapela Pirillo. Bicí nástroje, tamhle vzadu. Mirek Spolka. Basová kytara. Čtyři struny basový kytary, pojď se ukázat, Ivane. Běž tomu, Ivane, nikam tomu, ale pojď tady na pódium. Ivan Němeček, basová kytara. Libor Trucálek, Jarda Macíček, zpěv Aleška to chvíla, zkrátka kapela, která vás dnes večer bavila a ještě minimálně do druhé hodiny do rána bude společně s diskotékou pro Light Disco Show bavit. No ale víte co, teď mě napadlo, pojďme si všichni společně zaklepat na tu nebeskou bránu, nak, nak! Na kinovém zlo, jak říkáme my přerovši Angličané.
Takže ruce na hlavu! A jdem na to! Everybody! Jdeme! Woo! I can't use it anymore. It's getting dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Oh, knock, knock, knocking on heaven's door. In the ground, I can't use it anymore. That's all that cloud is coming down. Yeah! Feels like I'm knocking on heaven's door. Hey, up with that, everybody! Zase zpátky tady na sále při živé muzice. A či je Pirillo, hej!